Tak se nám ukazuje pěkně. Jsem to, ne, ale vždycky říkám, že toto, no to už ten je. Jsem se nám teď přišel předjíst. Hledáš tě jednoho člověka na zítra. Rejnoci. A to malý, jak už je veliký. Taky dělej randál. Já jsem určitě, já jsem myslela, že to hýká osel. To je randál, to je. Tak na krohlíku a potom na kopeči a stával pojedeme domů přímo tou zkratkou referenda. Na tom kruháče jsme s Tomášem tam asi. Jasně, jasně, to je videj kohoky, klidu. No tak ty každý den, ale... Před dvouma rokama říkala, prosím tě, ty jsi tam 10krát na stejném místě, ty už to tam musíš... No ale to místo je důvěrně známé.